Malá kachra letí, zdrej, kachro. Kachra musí drát, zdrej, kachro, zdrej, kachra zdrá, jo. Kdyby to byl vokousníček, víš, jak by to byl správně tamhle, víš. Malá kachra letí, zdrej, Kdyby to byl vokousníček, víš, jak by to kachra byl musí drát, zdrej, kachro, zdrej, kachra zdrá. Malá kachra letí, zdrej, kachro. Malá kachra letí, zdrej, kachro. Kachra musí drát, zdrej, kachro, zdrej. Tak, před 10 lety jsem tady dělal opera a tamhle sporto kolo, kde jsem chlastal s ostatníma operkama, jsem chodil pěšky po půlnoci, tamhle přes ten les, takhle, až tamhle do Cala de Mallorca. Takových 5 km konci v Metně po kamení. Dobrý. Zdrej, kachro. Kachra musí drát, zdrej, kachro, zdrej, kachra zdrá. Malá kachra letí, zdrej, kachro.